Byl štědrý den a u mne zazvonil zvonek. Jdu otevřít, ve dveřích stojí Brahmaputra. Totiž Brahmaputra, pan kníže. Hodně cestoval, byl v Africe, v Jižní Americe, v Indii. Pro tu Indii se mu říkalo podobně Brahmaputra. Stál, řekl bych zkroušeně, a tak to ke mně hovořil. Začnu přímo. Mám kapra. Potřeboval bych ho zabít. Jdu teda na vás. Slyšel jsem, že jste surovec. Zabít kapra? Já? Prosím vás, žadonil Brahmaputra. Já na to nemám srdce. Zřejmě si myslíte, že já ano. No, konečně uvidíme. Sledoval jsem Brahmaputru, vedl mě do svého bytu, do kterého jsem už od dětství nahlížel a do kterého jsem si už od dětství přál vstoupit. Teď se mi to náhle splnilo. Dosud jsem však netušil, za jakou cenu. Na stěnách pokoje visela tu černošská maska, tu kopí, tu zase něco jiného, něco, co laik nikdy nemůže docenit ani popsat. Tady je. Ve vydlabaném kmeni, nevím, zda to byl tamtam nebo dětská kanoe, byla voda a v ní kapr. Uprostřed těchto exotických věcí působil kapr velice sympaticky. Přeci jenom. Ta třeboj mu koukala z očí. A já, díky kaprovi, necítil jsem se v tomto divokém prostředí tak osamocen. Byl jsem dokonce kaprovi nesmírně vděčen, že tady je se mnou a že jsme oba Češi. To je on, zapte ho. Po zádech mi přejel mráz, uvědomil jsem si, proč jsem vlastně tady. Sympatický kapr, nic netušil. Však musí to tak být. Kapři na Vánoce doplácejí. Sedl jsem si a začal jsem přemýšlet, jakým způsobem připravím kapra o život. Brahmaputra šel mezi tím pro paličku. Nevím na co. Dostal jsem nápad. Vezmu si na obličej masku náčelníka kmene X. Připlížím se ke kaprovi zezadu a na nic netušící zvíře vybáfnu. Kapr se lekne a lekne. Vzal jsem si tedy masku náčelníka kmene X. Připlížil jsem se ke kánoji a vybáfl jsem. Na neštěstí právě v okamžik, kdy Brahmaputra přikázal do místnosti s paličkou a se svou srdeční vadou. Mnoho nechybělo a cestovatele mohl stihnout dosud, který jsme připravili kaprovi. Musel užít léku a na chvíli se posadit. A pak mezi tím dál polikal vodu. Brahmaputra se po chvíli uklidnil, dal mi do ruky paličku a žádal mě, abych si počínal rázně. Palicí ne. Palicí ne. Musíme na to důmyslněji. Pravil jsem pošilhávaje poluku a šípek zdobících zeď. Minutu poté jsem napínal tětivu a hrad šípu mířil přesně tam, kde jsem si myslel, že může mít kapr srdce. Brahmaputra však nebyl spokojen s mým laickým postojem při lukostřelbě a šel mě opravit. Měl mě tenkrát nechat být, jistě bych ho byl nebyl postřelil. Rána sama o sobě nebyla příliš velká, šíp nevězel hluboko v jeho rameni. A věřím, že nebýt otrávený, nic by z toho nebylo. Šli jsme na pohotovost. Lékař byl poněkud nevrlý, říkal přece štědrý večer. Prolédl mu ránu, pokýval hlavou, pak dal Brahmaputrovi injekci. Pravil však, že neví, bude-li tento zákrok něco platný, nezná totiž chemické složení jedu, kterým byly šípy domorodců onoho kmene napuštěny. Pak se rozloučil a popřál Brahmaputrovi veselé Vánoce. Vrátili jsme se domů. Brahmaputru jsem uložil do postele, snad se z toho dostane. A šel jsem za kaprem. Ležel v kanoji mrtev. Rozrušen událostí večera ztratil jsem poslední zbytek soudnosti a telefonicky jsem narychlo přivolal zvěrolékaře. Ten ohledal kapra a pak již jen mohl konstatovat smrt sešlostí věkem. Brahmaputra ten večer večeřel filé.